Ahoj lidi, úklid, velký úklid, protože dneska to bude o úklidu duše a ega. Tak, konec legrace. Minule jsem vám slíbila, že tak udělám nějaký video, že se zamyslím, že se teď hodně věnuju a všímám jako ego versus léčení, uzdravování a tak. Samozřejmě to souvisí ze studiem kvantové medicíny, protože tam ego hraje jednu z hlavních rolí vlastně v tom, jak vytváříme svět a jakou roli ego hraje. Pokud jste prošli mým výcvikem praktik kvantové medicíny, tak to víte, jak důležitý vlastně je ego, jakou v tom celém procesu hraje roli. Nicméně, samozřejmě za mnou chodí spousta klientů různých horažení a různých pracovních pozic a různých životních situací a tak. Ale velmi často, asi právě protože mě to teď tak zajímá, tak se setkávám s lidma, který, jak to říct nějak hezky, to asi nějak hezky nejde, prostě který mají různý úrovně ega, takhle to asi řeknu. Každý máme nějakou úroveň ega, nebo toho spíš, jak ho máme zpracovaný. Jestli jste viděli moje video, jak velký je moje ego, tak víte, co vlastně jako tím myslím a o čem mluvím. Kdybyste ho neviděli, tak tady na něj najdete na konci videa odkaz. A v podstatě, že pořád se jako říká příčiny nemocí a traumata, minulý životy a já nevím co, ale já myslím, že jako velkou příčinou nemocí a různých fyzických neduhů je právě ta disharmonie mezi vlastně naší duší a naším egem. A naše ego pořád něco potřebuje, pořád prostě má nějakou potřebu důležitosti a všichni z nás nějakou, samozřejmě nějaký ego máme, potřebujeme ho k přežití. Ego je jako dobrý, to vlastně vysvětluji v tom druhém videu, jak jsem vám o něm říkala, jak vám ho tam dám nakonec, nebo ho najdete dole v odkazu. Ale taky se furt všude mluví o jako, že harmonii a takový a makový a furt se všichni harmonizují, já nevím, co dělají. Ale otázka je, jestli jako opravdu máme jako lidi zharmonizovaný jako potřeby duše a potřeby ega. Jo? Protože za mnou poslední dobou, nebo že jo, celý roky za mnou chodí lidi, kteří mají nějaké jako choroby a tak, ale většinou souvisejí se stresem a zase stres souvisí většinou právě s potřebama toho ega, protože když budeme jako poslouchat svoji duši, která nám říká jako buď v klidu, medituj si a nevím, tam sedí na procházku a maluj si a tak, tak samozřejmě nebudeme mít tolik stresu, který souvisí s egem, který nám furt říká, ne, musíš ještě dokázat tohle, ježišmarja, ty tady nemáš ještě zaškrtnutý tenhle, už jsi udělal cíle, už jsi stanovil cíle na příští rok, ježišmarja. Jo, tak ego furt prostě něco potřebuje. Fyzické tělo není nesmrtelný, to nevím, jestli jste zjistili, asi jste to už zjistili, ale nevím, proč mám pocit, že většina lidí jako to na nějaký úrovni asi furt nechápe. Jo, oni jako vědí, že tělo umírá, že jako jednou umřou, ale pořád se chová, jako kdyby to jako tak nebylo. Takže jako fyzické tělo jim říká, jako já už jsem unavený, já potřebuju malování, procházky, tady to a tamto. A oni ho neposlouchají, to vlastně jako ta duše, že jo? Ta duše prostě jako tam někde jako se snaží nám říct, co potřebuje, ale ego jí přeřve, protože ego prostě řve, ono furt na ty strašně důležitý věci a že jo, a blablabla, furt něco potřebuje, a ještě potřebuje vyšší funkci, ještě jeden diplom a já nevím co, a ještě 10 000 bance a 100 000 a ještě jedno auto. A prostě furt potřebuje, jako, aby to fyzické tělo jako, že jo, sloužilo, jak má. Tak mi vlastně přijde, že nemoc není jako nemoc. Nemám moc. Ale že jedno z těchto dvou nemá moc. Buď duše nemá moc, nebo zase ego nemá moc. Když ego nemá moc, tak to je takový jako stav deprese úplný, jakože se vám nic nechce dělat, protože to vlastně na jednu stranu to ego potřebujeme, aby nás tak jako trošku píchalo do zadku a říkalo nám jako dělej něco, aby jsme měli takovou jako adekvátní, ideální míru motivace toho motoru, to si myslím, že dělá to ego, ten motor,
Ale na druhou stranu zase potřebujeme jako samozřejmě i tu duši, potřebujeme prostě být jako v pohodě, mít čas na sebe, prostě mít čas na své zájmy, koníčky, dělat něco, co nás baví, odpočívat, prostě jen si tak kochat tím životem, jako doktor. Jste si zase kochal, doktore. To je úžasný, prostě vidíte, že jako doktor je vybalancovaný, ten má prostě v pořádku. No a všímám si hodně, že jednak lidi, kteří prostě nedokážou skrotit, překonat, nebo jak to je, jak tomu chcete říkat, svoje ego, tak se většinou prostě v léčení někde zaseknou, nebo respektive zaseknou se tam na tom bodě, kde prostě víceméně ani jako nechtějí pokračovat třeba v té terapii, prostě řeknou, ne, takhle to je prostě, já jsem to řekl. A končíme. Takže, dobře, takže tam se nějaká ta část jako zasekne a kdyby se to léčení dostalo až i na nějakou úroveň, tak prostě na té úrovni se zasekne a pak už se neděje nic. Takže ten stav zůstane jako dlouhodobě stejný, tím pádem řekneme, že je chronický, tím pádem pokud je tam nějaký neduch, tak ten neduch je samozřejmě chronický. A je to prostě o tom balancu, no. Já říkala, já jsem se na tohle video nějak nepřipravovala, jenom jsem prostě si říkala, že tak s váma se podělím. A snažte se si uvědomit, že to tělo fakt jako není nesmrtelný. A že když ho nebudete poslouchat, tu vaši duši, nebo to vaše ego, v nějaký, jako, aby tak byly vyvážený ideálně. Jo? Že když už vám tělo říká, jsem unavený, chtěl bych tohle, tohle, tak mu to probovat dopřejte. Nenechte to dojít až tak daleko, že najednou ta duše prostě vezme moc nad tím egem, ale ona jí veme tak, že protože ono jí samozřejmě jako nechce poslouchat nějaký jako odpočívání a takový to prostě jako ego nemá, takže ona je taková, jako vypadá jako tichá dušička jako v koutku někde zastrčená, jen si tak tam tichým něžným hláskem říká, jako že by třeba chtěla nějakou meditaci nebo něco a ego jí přeřve, ale jako když už toho dušička má moc, tak ona má prostě jiný páky. Ona mu neprovozní to tělo. Protože ego potřebuje tělo k tomu, aby to tělo vlastně vykonávalo ty jeho potřeby. Že? Na co vám bude ego, na co vám bude duše, když nemáte tělo a ve fyzickém světě prostě nic nepořídíte. Že? Na co vám bude auto, když nebudete mít fyzické tělo, který ho bude řídit. Ale ta duše, ona se nezdá a ona pak prostě dá tomu egu ťavku. Čím dřív si tohle všichni jako uvědomí a začnou se trošku jako chovat tak, že mají teda jako obě ty stránky a obě ty stránky potřebují svý, tak tím my budeme mít práce. Ne, že by mě teda možná kolegové to tam měli rádi, že by měli mít práce, ale ale ono se vždycky něco najde. No ale to jsem chtěla říct, že si myslím, že prostě nemoc není jako mít moc, nemít moc, nebo respektive ano, mít moc, ale záleží na tom, kdo převezme vládu a jakmile prostě ta duše se hlásí o slovo a to ego jí nechce poslouchat, tak ta duše prostě jednou mu ukáže, protože zase ona, že jo, má ty vyšší páky na nás, na to fyzické tělo. No a ona to fyzické tělo prostě jako položí. No a jako se může třeba zbláznit, prostě najednou to fyzické tělo nemůže a ten člověk si začne jako uvědomovat, že aha, ono se nic jako strašného neděje, když já jako nejsem v té práci, ježišmarja, tak já jsem tady teď válím jako v nemocnici nebo doma nebo něco. A nebo si začne uvědomovat, že aha, no jo, já jsem to jako už dlouho tak jako cítil, že už bych jako potřeboval tu pauzu nebo že už bych potřebovala tu pauzu, ale pořád jsem měl něco důležitějšího na práci a tak. Spousta lidí třeba, který jsou nemocní, už třeba chronicky nebo nějak jako, že je to nějaký dlouhodobější, tak když se ptám třeba, jaký by mohlo mít, jakou nevýhodu by mohlo mít se uzdravit, tak mi na to řeknou, že bych se vrátil k tomu životu, nebo vrátila k tomu životu, co jsem vedla předtím. Oni se samozřejmě nemusí k tomu životu vrátit. Ale je to jako, kdyby to bylo někde jako vepsaný zákon, někde do kamene vytesaný zákon, že prostě, když jsem zdravá, tak se musím chovat jako egomaster nějaký, prostě jako robot, který se furt jenom žene za nějakýma cílema a tak, anebo prostě musím furt něco dokazovat. Ale není to tak. Prostě o tom si právě myslím, že je ta harmonie. A ne si někde harmonizovat, nevím co, kde, ale zharmonizovat si prostě fakt jako v sobě, co potřebuje k životu moje duše a co potřebuje moje ego a aby ty dva prostě pracovali v součinnosti, protože když budou jako
potáhnou za jeden pro vás, tak půjdeme dopředu. Když táhnou jeden doprava a jeden doleva, tak to je přesně to, že to tělo, to musíte vidět, to prostě nemůže fungovat, to tělo se začne rozpadat. Ta mysl nebo to tělo se začnou rozpadat a všechno je to v háji, prostě ta harmonie tam není. No, tak nevím, jestli jsem jako něco důležitého řekla, ale tak jsem si říkala, že se s váma podělím v část myšlenek, které se mi ubírají v hlavě, co se týká tady toho. Myslím si, že jako místo toho, abyste si dávali furt běsilý cíle, teď je všude coaching a cíle a já nevím co, a jak být efektivnější. Chcete si dát jako cíl prostě, že budete třeba 2 dny v týdnu fakt jenom ležet a číst si nebo někde courat po lese a nebudete furt jako vypisovat, co jste udělali a co jste neudělali a tak. Jako ve finále, až budete na smrtelný posteli, tak nevím, si budete vzpomínat na to, jak jste si odškrtávali, jako co jste zvládli, jaký body jste zvládli, jaký cíle jste zvládli, anebo jestli budete vzpomínat to, jak jste někde užívali, jak jste hezky měli život takový v pohodě, jak jste relaxovali s rodinou, jak co jste si kde užili a tak. Ale je to samozřejmě na vás. Jako. Takže tak lidi, no. Jsem zvědavá, jestli budete reagovat na tohle video, jestli mi k tomu něco napíšete, jestli se vám líbilo nebo nelíbilo, jestli takový nějaký chcete, takovýhle moje úvahy, takovýhle úvahy a mám pořád v hlavě, já takhle žiju, můj mozek takhle prostě všechno rozebírá a tak, můj autistický mozek. No, takže tak, no. Tak se mějte hezky, užijte si celý den nebo večer, nebo kde se zrovna nacházíte, v který části dne. A já jsem dneska natočila celkově asi 7 nebo 8 videí, takže mě čeká teď několika hodinový editing. Tak čau lidi, mějte se.